Zdraví tě Marku s dalším dílem Markus Time. Dneska se naučíme několik zajímavých pojmů z oboru právo, které když před každým právníkem řeknete správně, tak budete mít hodně plusových bodů. Jdeme na to. Odcizení a zcizení. Na první pohled to vypadá úplně stejně, ale znamená to něco úplně jiného. Často se v médiích můžete dočíst, že někdo zcizil nějakou věc. Zcizení znamená pozbytí vlastnického práva. Znamená to, když někomu nějakou věc prodáte, anebo třeba darujete. Například vaše kolo prodáte kamarádovi. To je to, že vy pozbýváte svoje vlastnické právo a nabývá ho váš kamarád. Když to odcizení se rovná krádež. Odcizení je prostě sebrání věci krádeží. Dalšími dvěma pojmy je milost a amnestie. Jaký je mezi tím rozdíl, když prezident uděluje milost anebo amnestie? Já to napíšu. Důležité, co si z tohohle zapamatujte, je, že amnestie je hromadná. Je to nějakému počtu lidí za splnění nějakých podmínek. Například na začátku roku 2013 vydal Václav Klaus hromadnou amnestii pro lidi, kteří spáchali nějaké typy trestných činů nebo přečinů. Jo, takže amnestie je hromadná, je to nějakému počtu lidí. Když to milost je individuální, vyžádáte milost prezidenta republiky, nebo teď už to nevykonává prezident, nesvaluje, ale minister spravedlnosti, tak vy prostě podáte žádost o milost. Jste v tom vězení, jste sám a podáváte žádost o milost. Amnestie je velkému počtu lidí. Tohle si zapamatujte, to je v médiích často zaměňováno, stejně jako odcizení a zcizení. A opět, když tohle budete znát a rozlišovat, budete mít o hodně bodů víc. Tak jdeme na další pojmy. A to je loupež a krádež. Jaký je mezi tím rozdíl? No, krádež je prostě ukradnutí věci. Rovná se to odcizení, což už jsme brali. Na tom asi není moc co řešit. Prostě vezmete věc a lohnete ji. Důležitý je, že u ní nepácháte násilí. Prostě vezmete auto a lohnete ho. Nebo kolo a ukradnete ho na nádraží. Kdežto loupež je trestný čin, který pachatel páchá s násilím nebo pohrůžkou okamžitého násilí. Tak si představte člověka, kterýmu kradete auto, dáváte mu tu pistol k hlavě a říkáte, vystup z toho auta, já ti ho ukradnu. Nebo si představte ty lupiče v bance, jak jdou krást ty peníze, zabijou tu ochranku, nebo vyhrožujou spíš ochrance a poté kradou peníze. Takže co je vlastně závažnější? Loupež nebo krádež? Samozřejmě loupež. Loupež je krádež plus ještě násilí. Jo, to je tohle plus násilí. Loupež je ukotvená v paragrafu 173 trestního zákoníku, krádež v paragrafu 205, takže si tyhle paragrafy zapamatujte a můžete machrovat na nějakého právníka. Je to libový. Další dva pojmy, které vypadají dost podobně, ale nejsou podobné, je abdikace a demise. Zásadní rozdíl je v tom, že abdikaci podává pouze prezident republiky. Když to demise je ukončení funkce před uplynutím funkčního období zpravidla u člena vlády. To znamená třeba ministr spravedlnosti dává demisi. Takže když v médiích budete číst, že ministr abdikoval, tak je to hrubá nepřesnost, protože abdikuje jenom prezident. A když naopak budete číst, že prezident podal demisi, tak je to taky hloupost, protože prezident zásadně abdikuje. No a dalšími dvěma pojmy, které lidé brutálně zaměňují a nechápou, je zápůjčka a výpůjčka. Zápůjčka je zastupitelná věc. Představte si hromadu písku, mouky nebo peníze a je to zastupitelné, zapůjčujete si to. Důležité je, že v zápůjčce vy si od kamaráde zapůjčíte 1000 korun a nevracíte mu tu samou tisícovku s tím samým palackým, to samý výrobní číslo, ale vrátíte mu prostě jinou bankovku tisícovky, ale o stejné hodnotě. Nebo si od sousedky zapůjčíte kilo mouky a nevracíte jí to samý kilo, ale vrátíte jí nějaký jiný kilo mouky. Když to výpůjčka je nějaká konkrétní věc, vy si vypůjčujete konkrétní kolo svého kamaráda, vypůjčujete si konkrétní auto a to konkrétní auto musíte i vrátit. Nevím, jak by se kamarád tvářil, kdybyste mu vraceli po výpůjčce jiný kolo než jeho, nebo jiný auto než jeho, třeba horší. Takže pomůcka je, že zastupitelná věc, ta hromada písku, mouky nebo peněz je zápůjčka zastupitelná, když to výpůjčka je nějaká konkrétní věc. Hodně často to například v médiích lidi pletou. Svědčí to o tom, že buď nejsou právníci, anebo nekoukají na pořad Markus Time,
což není váš problém, protože vy byste dokoukali tenhle díl do konce. No a až potkáte nějakého právníka, tak mu řekněte, že krádež znamená odcizení a zcizení ztráta vlastnického práva, nebo že amnestie je hromadný úkon, který provádí prezident, a nebo že prezident abdikuje a naopak člen vlády podává demisi, a nebo že si vypůjčujeme konkrétní věc a zapůjčujeme zastupitelnou věc, a já vám garantuju, že každý právník vaše znalosti ocení. Těším se v dalším pořadu Markus Time, sdílejte, odebírejte, napište mi do komentáře, jak se vám díl líbil. Nezapomeňte na kvíz, který vás čeká v popisku tohoto videa, kde si procvičíte tyhle znalosti, a já se budu těšit u dalšího dílu. Mějte se, čau.